rád pobavil o fondech, které jsou podle paragrafu 15 ZISIVu, vlastně zákonu o investičních společnostech a investičních fondech. No a co vlastně tyto fondy jsou? Dobrý den, ahoj, vítám vás u nového videa. U videa, kde asi zase někoho naštvu. Občas se pouštím do témat, do kterých by se ostatní nepustili, protože ví, že tyto témata jsou poněkud citlivá. Já bych se dneska rád pobavil o fondech, které jsou podle paragrafu 15 ZISIVu, vlastně zákonu o investičních společnostech a investičních fondech. No a co vlastně tyto fondy jsou? Řekněme, oni se můžou nazývat fondy, protože nějakým způsobem regulace nezakazuje, aby tyto minifondy nebo alternativní fondy nebo rodinné fondy se mohly nazývat fondy, ale reálně nejsou podílovými fondy nebo ETF fondy a nepodléhají tak velké regulaci. Je docela zajímavé, že v dnešní době už je nějakých více jak 300 subjektů, které takhle investují a fungují pod paragrafem 15, ale na druhou stranu, kde jsou ta úskalí? Nedávno jsme tady měli úskalí s korporátními dluhopisy, během covidu jsme si zažili pád několika těchto firem vydávající korporátní dluhopisy, ještě teď se s nimi vedou insolvenční řízení. No a samozřejmě my Češi jsme velice chytrý národ, někdy až moc chytrý, a ty, řekněme, programy nebo produkty nebo možnosti, které se využívají jinde v Evropě či ve světě poněkud konzervativněji, tak my se prostě nebojíme je použít více agresivně, když tak můžu nazvat. Jednoduše, fond pod paragrafem 15 ZISIVu je fond, ve kterém můžete investovat do čehokoliv. Je totiž problém v tom, že on sice spadá pod tento zákon, pod vlastně zákon o investičních společnostech a zákon o investičních fondech, ale bohužel tento zákon neříká, že tento fond není zcela regulován. Tento fond tím pádem není dostatečně regulován Českou národní bankou a samozřejmě nejsou ani regulovány prostředky, do kterých tento fond investuje, a tento fond není nutný nebo nemá povinnost mít vlastně depozitáře, kde depozitář se nějakým způsobem dohlíží nad správu toho těch finančních aktiv a toho majetku. Takže když si to řekneme trošku laicky, tento fond to může založit každá právnická osoba, může investovat do čeho se rozhodne, tím pádem do čehokoliv, a na druhou stranu nespadá pod nějakou přísnější regulaci, a pokud se něco s tímto fondem stane, což se může stát, je tam daleko větší riziko než u klasického podílového fondu, tak samozřejmě za to ve výsledku nikdo nemusí ručit. Takže na to chci upozornit hlavně vás, kteří úplně této problematice nerozumíte nebo nepotřebujete ani nemusíte rozumět. Dávejte si dostatečně bacha na to, do čeho ty peníze vkládáte, jestli je to opravdu regulovaný fond, jestli ten fond spadá pod nějakou regulaci, jestli je regulované to, do čeho investujete, jestli vůbec nějakým způsobem spadá do systému vlastně garančního fondu, anebo jestli je to tento minifondík, alternativní fondík, který se vlastně v cizině třeba používá pro obhospodařování majetku rodiny nebo nějakých, řekněme, blízkých přátel a vlastně reálně se ani nesmí veřejně nabízet.
To, že tyto fondy jsou reálně veřejně nabízeny v České republice, samozřejmě bohužel to tak je, funguje to tak, jsou právnické kanceláře, které se specializují na zakládání těchto alternativních fondů. Bohužel Česká národní banka má krátké ruce, málo pracovníků, aby mohli dohlížet nad všemi těmito subjekty, takže do té doby, dokud se nestane nějaký průšvih podobně jako s korporátními dluhopisy, tak tyto fondy prostě budou fungovat dál a doufejme, že budou dosahovat těch hezkých, někdy i zázračných výnosů, které slibují svým klientům. Tímto nechci říct, že všechny tyto fondy jsou špatné, to určitě ne, jenom je potřeba dodržovat ten známý investiční trojúhelník, což je riziko, výnos a likvidita. Takže samozřejmě diverzifikujte svoje prostředky, nemějte je všechny v jednom fondu nebo ve fondu, který vlastně ani fondem není. Tak jo, mějte se fajn, tady do komentáře vám ještě přikládám nějaké odkazy, abyste se mohli podívat a třeba někdo o tom bude mluvit lepší odbornou řeči než já. Já jsem vám se to snažil takhle pěkně lidsky podat. Tak jo, tak ať se vám daří, mějte se fajn.